Takže zdarec, dneska jsem si udělal chvilku čas na mého pick-upa a budeme měnit tuto spínací skřínku od zapalování. Jelikož toto video točím samozřejmě úplně nakonec, až když jsem tuto skřínku vymontoval z vozu. Takže si můžeme ukázat závadu, kdy tato skřínka jde do první polohy, druhá poloha, ne, prdlačky. První poloha, druhá poloha startu, ale prostě se nevrací. Jo, pastorek nám zůstává v setrváku. Jo, je tam zřejmě prasklá vratná pružina. Jo, takže když startuju, tak se mi klíček nevrací zpátky. Vlastně s touhle poruchou jsem jezdil od začátku, co mám pick-upa. Takže teď konečně jsem si našel čas. A tuhle tu spínací skřínku jsem vymontoval z vozu. Byl jsem na Brakáču, tam jsem udělal takový trošku větší nákup. Tam jsem zehnal i denní svícení, relé, nějaký motorky k ostříkovačům, relé centrálního zamykání, tady to je nějaká pojistková skřínka z Peugeotu nebo z Citroenu. Jsem bral kvůli pojistkám, jsou tady hlavně tady ty velké pojistky, což málo kdo má doma právě, tak jsem to vzal a válila se tam řídící jednotka z MPIčka z Felicie, tak jsem vzal taky. Plus jsem na vrakáču zehnal pátý dveře v bílé barvě, absolutně bez koroze na Felicii, kdyby měl někdo zájem, může se ozvat. Pak to mám kapotu přední, jsem zehnal, taky bez koroze v modré barvě. A mám hromadu kol na Felicii, kdyby někdo chtěl, tak už dát vědět do komentářů. Tak a můžeme jít na opravu teda.
Na závěr zkouška. Tak první poloha, kontrolky svítí, žhaví. Tak a druhá poloha. A klíček se nám vrací krásně, takže paráda. Už nám to pěkně chrochtá. Ještě jednou. Až havíme. Super. Tak, máme hotovo. Na závěr malý bonus. Podíváme se, co nás čeká dál za opravu na tomto pick-upu. Ještě zamkli. Musím to odemknout. Tak a slabinou všech pick-upů jsou tyhle ty podběhy. Tady je vidět, že už jsou taky pěkně nakulé. Takže příště budeme vyvařovat tady tu zhnilotinu. Při vyvařování podběhu na pick-upu vyzkoušíme tuto Acuflexu Parkside, takže jsem sám zvědavý, jak bude fungovat a jak si poradí s řezáním a broušením. Takže sledujte videa v garáži a mějte se. Čus.